Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Stronghold definitivní edice. Doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jdeme na to. V dnešním videu nás čeká předposlední mise, je to mise 20. s názvem Nářek a skřípání zubů. Budeme bojovat proti vlkovi na tomhle území a jdeme na to. Docela rychle nám to uteklo, ty vole, už 20. mise, když jsem tu ruku kupoval včera, ne, ty vole. To je dobře. Paráda, paráda. OK, vlk nám zabil taťku, dobře. Dobře, dobře, tak to je docela překvapení. Víme, že náš otec bojoval i proti hadovi, tomu vlastně vypích to oko. Nějaká obrovská armáda. Přijde konečně od Syra. No, nejsem zbrklej. Dobrá, dobrá. S minulým videem jsem nebyl úplně spokojený, tyve. Tam jsem jako zmatkoval těžce, tak doufám, že tohle bude líp. Tam opravdu ta ekonomika byla strašná, vole. No prostě hrozně, tak snad to teď bude líp. Už se opakuju, ale nevadí. Čas do posledního útoku, zničí všechny nepřátelé, OK. Rozšiřuj řady svých vojáků, opevňuj hrad, drž svou pozici, dokud nedorazí Longarm. Budeš se bránit celé velkou armádě, OK, v největším obléhání, jaké musí dopustu čel, ty krávu. Jo, takže budeme používat jízdu, aby jsme třeba zničili nějaký trebušety asi nebo tak. Tyve, tak, ale pomodlíme se, hoši, jdem do toho. Hezký hrádek, docela. Tady je. OK, OK. Jasný. To by mohlo, tyve, teoreticky fungovat. Rozjedem to i tady vzadu. Tak, jak to vypadá teda tady vepředu? Tady máme skladiště, tady máme zbrojnice, tady máme sýpky. OK. No už teď mi to nevyhovuje. Tuhle věž bych dal nejradši do prdele, ale nechám ji tady asi teda. Nevím, co teď dělat. No tak hold, vole, tady asi rozjedeme výrobu luku, jenomže, vole, jako jestli budou chodit, no nevadí, ale naverbujeme vojáky. Vidím, že toho máme hrozně v tom. Leto šoupnem sem nahoru. Tak, co tu máme? Máme tu poměrně dost kuší, což je pro nás dobře. Teoreticky by pak asi bylo teda dobrý už. Do prdele, vole. Tak počkej. Jo, tam už něco máme. Ale. Kucí, hele. Přejděte sem. Já tohle disbandu mě jakoby nevyhovují úplně ty. Takhle. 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 Hoši, malinko si vás, vole. Tak já hlavně, vole, kde musím mít vojáky, je tato první ta hradba. Abych se dokázal tomu nějak ubránit. Takhle. Jsem další. Tak. Kotlík pošleme jeden sem. Jeden sem. Berte, volej. Už. Jděte do prdele, ty vole. Takhle rychle ne, mám přes 2 litry. OK, mám tržiště. Tady. Takhle. Takhle. Tady by bylo asi ideální si propojit ty dvě hradby spolu. Ty vole. Jujky, vole. Poši do nich, vole. Mám nějakou tu jízdu. A můžu nějakou dělat? Můžu dělat 4. OK. Tvě, doufám, že tohle nějak půjde, vole. To bylo nepříjemné. Překvapení, vole. Nečekal jsem, vole, to, ale dobrý, oni jsou hodně z toho, jsou štítnice, vole, tady vidím docela dost trebušetů. Vidím i dost katapultů. Začneme to postupně mazat.
Tady. Teď nám zničí asi bohužel i ty kamenolomy. A jak potřeba sem dát pak vojáky, ale tam jsem nestihl dojít. Oši. Teď jako zbytečný, vole, proti tomuhle asi nedokážu bránit. Ty vole, no. Tahle věž půjde asi do prdele. Jste teda čistý hradby. Jestli to do toho trefí, tak je konec. Jízda. Oni nás... Aha, ty vole, tak to bych... Jo, oni útočí sem zatím. To bych byl už dávno, vole, kdybych tohle věděl. Brána v prdeli. A zatím proti tomu nemůžu úplně nic moc co dělat. Překvápko, zase nejsem spokojený, vole. S tím, co tady vytvářím za hodnoty. Já ty vojáky ani na ty hradby zatím nechci posílat, možná je to chyba. Ale... Co dáme, sem můžeme dát ještě něco určitě. Jabka třeba. Tady je to na hovno. Tohle tady normálně sjeďte, hoši. Tohle přežijeme, tenhle útok. Tybe, bránáky v hajzlu. Všichni zpátky. Tohle je hodně v prdeli. To vůbec není dobrý. Snažím se nepřicházet o moc mužů. Uvidíme, jestli to nějak půjde. Ty krávo. Ty vole. Lej. Tyhle, tady nějaký kuše padnou. To není dobrý vůbec, hoši. Ještě sem rozházím, vole. Jo, ne, asi nerozházím, vole, ono tady na ně není úplně místo. Jsem myslel aspoň pár věcí. Takhle. Dobrý, aspoň jsme se zbavili všech těch věcí. Tohle zraste. Super. Paráda. Tyba, no, tahle ta radbaky v hajzlu. Oni se můžou jít. Pojď, vole. Tohle já jsem teda, jo, oni tam nemůžou projít, což je jakoby svým způsobem chytrý. No, tady jsem to asi byl teď zbytečně. Tady máme vlky puštěn, vole, ty nám asi úplně nepomůžou teď. Ty krávo. No, kdybych tady ty muže měl, udělal bych líp teda. Tak, počkej, stáje. Já si udělám víc jezdectva. Stáje, za 400. Do prdele. No ale já, vole, aspoň jedny udělám. Já nesmím dopustit, aby při dalším útoku udělali zase to, co udělali. Dobrý, tohle jsme přežili. Já pomalu normálně zvažu, jestli tuhle tu obranu nevzdat, ale to nemůžu vzdát, vole. Jako, vole, já nevím, co tady udělat, abych to měl, vole, jako v klidu, vole. Já, když, já tady to nemůžu zazdít, vole. To je strašný, vole, ranec, jako hradby vůbec dívat nemůžem, což víme. Když to udělám takhle, vole, tak teď by bylo jako ideální, vole, to udělat až jako k příkopu, nebo někam sem dozadu. A oni by se na mě tím pádem jako neměli dostat, ale to už by chtělo, vole, mít zavřený i tohle, no. Do prdele, to mě překvapilo. Já z té jízdy ještě pošlu domů. A hned jak uvidím útok, tak ta jízda vyjede. Tak. Jinak každopádně, pokud se vám dnešní video bude líbit, budu moc rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení, budu si toho moc vážit. Ty krávy, já použiju všechny, vole, na to, vole, abych to... Třebu kamen, a je tady někde kamen jako za mnou? Ne, to jsem měl prostě všechen tenhle. Tak prostě potřebuju toho víc. Co se vyjde jenom jeden kamenolom? Nebo jsem ho dal tak na hovno, že se sem nevyjde víc kvůli tomu, jak jsem to placenul? Plně nevím. Ono by se hodilo... Jak to vyšpekulírovat, vole, aby to bylo fajn? No, já takhle bych to měl obehnat, no.
Jako já tohle potřebuju. Neskutečně moc. Tyve, toho jsem zrovna verbovat nechtěl. Tyve, mám hodně dehetu. Musíme využít dehet. Zmatkuju, vole, hrozně mě to překvapilo, jakýhle útok hned ze začátku. Takhle prostě uděláme pruhy. Aspoň něco, vole. Jako je dobrý, že teď už máme ten hrad tak zdevastovaný, že oni nám nemají, vole, co zničit. Což je fajn, potřeba bych peníze. Tak možná tohle bychom mohli zvládnout. Mám nějakou kapli, jak jsem na tom, plus jednička. Bych chtěl udělat ještě lepší. Tady jsou na hovno ty schody. Tady teoreticky ty schody, no, já zase nechci bourat, vole, protože v normálním středověku by to taky neudělali. Já bych potřeba postavit víc věží, no. Tady, mha, aha. Tak hned jak zaútočí, vole, mám ready jízdu, no. To je asi, vole, všechno, co mám. V momentální situaci. Tady, vole, já tady musím vykácat, ale ty, když to dřevo vykácím, tak já tady na tom stejně nic nepostavím, vole. Železo taky nemám, vole, takže už si mi nedělají ani ty zbroje. Teď ani nevím, jestli má cenu dělat tohle. Jako, vole, nějaký kuše tu jsou, ale... Ale, vole, jenom fakt nějaký, no. Jděte, hoši, na to. Se vás tady, vole, jakhle... Připravím. Tady nahoru ještě nějaký, tyhle ty můžu jít teoreticky k bráně. Tyhle dva sem. Tady ty lučišníci budou taky lepší, když budou vepředu. Tyhle ty já tady normálně nenechám. Na týhle věži. Ty mi tady normálně vychcípou, si myslím. Už jsem slyšel, že útočí, ale inženýru? Je tu zase docela dost. Já si dám jezdce na jedničku. Ale už to staví, jedem. Oni to postavili teď na tohle, což je pro nás docela dobrý. A jim to začnu rovnou ničit. Máme dost času, hoši, pojď. Nesmí postavit, vole, ty věci. Kopáče taky zrušit. Aspoň nějaký. Není cíl zrušit všechny, ale aspoň nějaký a nepřijít o tu jízdu. Hlavně. Tohle jedno budeme doufat. Ujeďte z toho. Tohle jedno budeme doufat. Tady vole, on je to zrovna trebušet. Už si na tom stejně špatně. Ujeď, projeď to. Do prdele. Je dobrý, že je jenom jeden. Dobrý, že je jenom jeden, tady jsem měl mít nějakou asi bránu. Tohle není, vole, dobrý. Tohle není fajn. Jediné, co beru pozitivně, zatím je mi líto, vole, plýtva dehet. Abych pravdu řekl. To je mi zatím dost líto. Kolik ještě bude tak těch útoků, ještě tak jeden, dva. OK. Nemám kuše. A kuše nemám proč, protože je nevyrábím. No tak co se dá dělat. Já kuše potřebuju. Ta jízda tam je zatím v pohodě, koukám na to. No tady už se dostali nahoru. Tak s tím se tak nějak, jako když to řeknu blbě, počítalo. Tady mi to asi zničili, s tím se taky počítalo. Dobrý, tady je tolik kuší, že by teoreticky neměli mít šanci, jako tady to asi padne. Tohle jsem měl vědět při tom prvním útoku, no. Tyba, já jsem si zrovna chtěl jako povídat, říkám si, tak tohle bude pohodová misička, vole. Tak jsem si chtěl povídat ještě, jak jsem v minulém videu nakouzl, já jsem to tam chtěl víc rozebrat, pak jsem to nakonec nerozebral o tom Powerwolfu a tak. No a... Tak to jsem trošku, vole, nezvlád situaci, co tady, to už je jako všechno, jo. No, přežívám ty mise. Jako ne, že bych měl navrch, spíš se tak jako snažím, vole. Tak tenhle se tam nedostane, to je dobrý. Ten teď padne.
Tenhle ten je jaký v pohodě. Dám tě sem. Tenhle lučišní, tyhle lučišníci můžou jít taky v pohodě sem. Já potřebuji hlavně co nejvíc můžu mít co mít ready. Je dobrý, že se ty koněky obnovujou, takže jich teď budeme mít zase dost. Snad nějaký další útok vydrží. No to ani vlastně nezabiju. Jak to, že se běh rovnou dolů. Jsem to asi bugnul trošku. Ale naši vlci na něj jdou, což je dobře. Dobrý, už je mrtvej. Ještě byla nějaká armáda? Někde? Lučišníci tady. Hoši, postarejte se o ně. Do prdele. Takhle. Takhle. Jsou pekaře, no, ale kam je narvat do prdele? To se mě mi rozjetý jako rovnou, to já vím, aspoň nějaký, no. Aspoň nějaký jsem měl mít rozjetý. Ale tyhle ty, jako jestli se dostanou sem, tak jsme v prdeli stejně. Takže tohle tady fakt nepotřebuju. Že jestli se dostanou sem, tak to znamená, že prolomili všechno, co mám vepředu a tady vzadu nic mít stejně nebudu, takže... Je to úplně jedno, že to tady zbourám. Mně se jako tyhle věci líbí, že jsou to takový jako druhý obrany a to, ale... Tohle musí jít prostě stranou. Holce, musím narvat tohle. Tohle už mi stejně teď nepomůže, já teď asi potřebuji fakt rozjet pekárnu. To už útočí znova. Tyve, já když teď jako dám dohromady prachy, tak můžu mít hodně pěšáků. Můžu dát dokupy fakt dost pěšáků, když to udělám nějak normálně chytře, vole. Je tady něco fakt jako důležitýho, co bych měl opravit? Tady se mi nelíbí tenhle ten roh, tady by se mohli teoreticky probourat. Takže tady prostě zvědneme naši obranu. Uděláme prostě silný hradby. To je asi jediné, co já teď tady můžu udělat. Nic jiného mě zatím nenapadá. Nevybírám daně, můžu prodat mouku? Kurva. Nemohu. Nemůžu. No hold, obětuju prostě tohle. Abych mohl udělat aspoň nějaký muže. Protože teď to nejspíš bude poslední útok. Sorry, někdo mi volá. Tyve hošaně, já jsem teď dotelefonoval, vole, už tady hraju asi minutu a zapomněl úplně komentovat. Už borec bude útočit. Já ještě verbuju teď rychle nějaký pěšáky, máme nějakou jízdu ready, ale vůbec nevím, jak to zvládnem. Udělal jsem hodně pekařů, už měli být udělan dávno, protože já tady mám strašně ty mouky. A mohli jsme vybírat daně, mohl jsem být teď s penězma úplně někde jinde. Ale bohužel. Já hold asi, protože za chvilku mi to bude stejně k hovnu, ty zbroje. Takže tuhle prodám. Tuhle prodám. Verbuju. Teď prodám tohle, stejně palcáty, vole. A další klucí. Tak kolik? Ty pičo. Tak to je humpl, no. Ale kuše mám nějaký. Kuše a nějaký borce na blízko. Nějaký kotle tady taky mám připraven. Oši, vy se stáhněte domů. Já vás ještě budu potřebovat, cítím. Teď tady toho rozsekat co nejvíc. Val, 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 val. Pojďte. Něco rozmlátíme. Jeď, jeď, jeď. Dobrý, jedno křídlo máme čistý. Tady. Boj s jízdou, tu když vyřídíme, tak je to taky dobrý. Teď musíme hlavně přežít oši. Ten už je asi zbytečný, či ten stan. Ne, není. Dobrý. Super. Prokličkujte tady, tyhle zapte. Jo, už se do nás pustí ve velkým. Tady teď padnou naši muži. Tady jsou dva trebušety. Tyve, ještě ale jeden náš jezdec. Osamělý jezdec jede tmou, vole. Mane to bílý jezdec, ale... Rozumíme si. Jeď, ty vole, ne, nesmí tě odchytnout. Oni po tobě jdou, vole. Jeď pod hradby. Tady tvůj úkol ještě nekončí, kamaráde, vole. Ty ještě uděláš hrdinský činy tady.
Pojď, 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 pojď. Valo. Ty vole, no a škoda. Hoši, zničte ten trebušet. Kde je zbytek té armády? Tady. OK. Za chvilku mají dole treby. Což je fajn. Nebo treb, tak. Dobrý. Katapulty jsou dole. Hoši, vy. Sem, agresivka. Tady agresivka, jakmile bude nějaký problém, oni půjdou i z boku, vole svině. Jo, oni tady ještě jdou něco ničit. Tak, chtěl jsem něco zapálit, že bych jako zničil rychlejš. A oni, jako teď tady není takový nápor. Tyjo, tady ještě mám lučišníky. Až půjdou, vole, ty templá, ty půjdou rytíři, vole, půjdou tady přes to, ale spíš si to šetřím asi na tyhle. Tohle zapalo. Ono to možná rozjede se celý, s tím počítám. Že se tady udělá takovej, tej tohle. Ojo, pojďte, vole, přes to, vole. Vy svině, já vás tady upálím. Lej to na ně. Vy sráči. Další, pojď. Tady, pojď. Nemůžeš, já vím. Kurva, oni od někaď se běhli. Ne, tu jeden jenom, pojď. Tak pojď tenhle, vole, protože vidím, že tam ten, vole, ti nějak nejde. Teď pojď ještě tenhle. Tady, a měl tady ještě nějakou jízdu, nebo to byla enemácká? Asi enemácká. To už vypadá to, že jsme to přežili, jako zmatkoval jsem, zase jsem s vámi nic neprobral. A prostě při takovýchhle akčních misích to prostě nejde. Sironích. Jako zaskočil mě tak rychlej útok, kdybych měl víc času na to, jako měl, byl jsem jako nakonec připravený docela dobře teda, jo, musím říct, ale... Nebo připravený jsem nebyl vůbec, ale jako kdyby se mi dostali dovnitř, tak tady mám ještě 37 jako rytířů, což ty by se asi o to docela postarali, jako. Tady jsou ještě nějaký kluci, ale ještě teoreticky, vole, někde je problém. Tady. Do nich. Jsem si jich nevšiml, zrychlíme. Ty nemají jako šanci už, ale... Dobrý, tak to bude vlk zuřit. Dobrá mise, hoši, dobrá. Ska. Dobrý, je to tam. Vypadá to, že jsme možná i vyhráli. Ale uvidíme ještě, jaký bude rozsudek teď, jestli sem přibyde mečík, vole, do toho nebo ne. Zase jsem s tím nebyl spokojený, jako úplně strašný, vole. Ale přežili jsme, no, jako... Ještě nebude něco, vole, mě se jako zaráží, že to pokračuje, vole. To není dobrý, vole, já počítal s tím, že je konec teď. Ono furt nic. Moment, vole. To takhle ne, vole. Tady to nejde. My se, vole, trošku hoši teda asi připraví, vole, protože ještě vypadá, že něco hrozí. Já to zkusím zrychlit, co se stane, nebo jestli nějaký ty posily. Zrychlit, vole, ne, zpomalit. Cože? Ty krá. Dobrý, že konec, já měl full, vole, sípku, dobře, takhle jsem to měl mít rozjetý od začátku, no. Dobrý teda, to zpomalíme, tak jsem to nestihl všechno, 24% vojáků ztraceno, 12 600 skóre asi není úplně nejhorší. Paráda, co nám k tomu řekne Longarm? A teď se stáli do nějaký, vole, obrovský pevnosti, poslední, ty vole. No, to bude zajímavý, ale příští mi se oši. Ale už to máme celý také krásně modrý, paráda. Tak jo, a já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se zase příště, to je zatím, čau.